Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všichni vítám u pokračování Let's Play kariéry jezdce v F1 22 za Ferrari v poslední páté sezóně tohoto Let's Playe. Máme za sebou dva bohužel nevydařené závody, jednak DNF v Maďarsku a potom docela peklo v Belgii, kdy se prostě pokazilo všechno, co se pokazit mohlo a nedařilo se vůbec. No a nyní přesun do Nizozemska na Zandvoort, domácí závod pro Verstappena, který tady bude určitě asi silný. Takže uvidíme, máme tam nějaký upgrade, tak doufejme, že se dokončí, budeme teď potřebovat jakoukoliv pomoc a hlavně prostě potřebuju mít nějaký, nechci říct klidný závod, ale nějaký závod prostě bez nějakých průserů, i kdyby to neměla být výhra nebo bedna, prostě body a v klidu a dostat se zpátky nějak do pohody a zase najet na vlnu nějakých lepších výsledků. Tak uvidíme, jak to půjde. Já vás všechny vítám, zdravím, díky předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit. Moc díky každému, především těm z vás, kteří jste tu od začátku Let's Play, od první sezóny, moc si toho vážím a ze srdíčka vám všem děkuji. Totéž platí o odběratelích a především o členech kanálu, jste skvělí. Díky vám všem. No a vletíme na to, dámy a pánové. Nemám teď moc bodů na další upgrade. Jeden tady máme skoro před dokončením a druhý ten ještě dlouho potrvá. Takže ho na Nizozemsko určitě neuvidíme. Tady je aktuální pořadí šampionátu mezi jezdci. 146 bodů, na třetím místě ztrácím 10 bodů na dvojici Verstappen Norris, kteří jsou na tom na bodík stejně. Za námi Leclerc, Perez, Tiktum, Zhou a zbytek. Bez bodu už pouze Latifi, poté co Schumi získal první bodík v minulém závodě. No a Red Bull na čele o 33 bodů před McLarenem, my jsme ještě o chloupek za nimi. Mercedes se dotahuje, především zásluhou super výkonu Leclerca, ale Russell na tom také dobře. A zbytek vidíte, 5. Alpine, 6. Audi a tak dále. Pojďme tady kupředu a zatím jsme měli teďka štěstí poslední dobou na ty upgradey a zase ho máme hotový, takže výborně, nějaké to zlepšeníčko na Zandvoort bude. Ne, jenom žádný dešť jsem nechtěl, a vypadá to, že bude. Tréninky, kvalifikace, sluníčko. V závodě tam máme polojasno a hustý déšť, uvidíme, pojďme se podívat, doufejme, že to uvidíme. Bližší info o tom. Tak to bude zajímavé. Začínáme za hustého deště. Potom by měl déšť slábnout a nakonec snad ještě část závodu sucho. No. Já jsem chtěl klidný závod. Tak nic, tak uvidíme. Tak dámy a pánové, máme tady začátek kvalifikace. Začíná nám drobným problémem. Dvě a půl minutky, než to kluci dají do pořádku, takže se můžu psychicky připravit a vletíme na to. Tak jak to bude vypadat? Zatím Audiny vepředu, pro mě 9. příčka. Ty vole, Audiny, teďka poslední dobou sviští pekelně. Tak bohužel, dámy a pánové, toto nebude zlepšení, ale ještě budu mít čas vjet do posledního měřeného pokusu. A bohužel zlepšení nepřinese ani tohle poslední kolo. Tak teď už jenom doufám, že si udržím to 9. místo. A je to tam, top 10, OK. Těžká trať a hlavně závod bude pod tím počasím šílený asi, takže bylo to brutálně těsné, tady rozhodovali setiny, mnohdy tisíciny a těsné to bylo i mezi jezdci Audi a potom díra, ty vole, tak těm to tady sviští. Piastri před Bottasem tedy, pro nás 6. a 9. místo a zde vidíte zbytek pořadí, zatím bez nějakých penalizací, uvidíme co potom.
passionate Dutch fans have been easy to find trackside in races across Europe. Here this weekend, it's even easier to find the Dutch fans as they have a race to call their own once again. A warm welcome to all of our viewers in the Netherlands and around the globe, of course, as we get underway for the Dutch Grand Prix. 2.6 miles then make up a lap here at a very wet Zandvoort circuit, where some tricky braking zones and sudden drops can make it all too easy to slide off into the gravel. 14 corners overall, a 678 meter main straight, that will provide the best chance for overtaking. No, tak vidíte, mokrá trať, prší nám. Měly by to být modré plně mokré pneumatiky a první řada patří Audi. To už je, myslím, po druhé v řadě za sebou. Piastri Bottas v tomto pořadí, těsné je to mezi nimi. Druhá řada Leclerc, Verstappen, domácí hvězda na čtvrtém místě, Stroll, pěkné páté místo, Zhou, šestý tedy a pro mě devátá příčka. Žádnou jsem nezískal, nějakýma penalizacema, nevadí. Tady vidíme zbytek. Albon Magnussen, poslední dvě řady Gasly, Schumi, Tsunoda s Latifim. Latifi stále ještě bez bodu jako jediný už v celém poli. Tak uvidíme. Pořádně temno. Pořádně deštivo, mokro. A měly by se ty podmínky postupně zlepšovat v průběhu celého závodu. Takže minimálně zelené by měly přijít ke slovu. Viděl jsem dobře, že máme na vozech zelené už teď. Tak to se bojím. Vypadá to, že jo. No, tak uvidíme za pár sekund. Je to tak? Je za hodně hustého silného deště. Pojedeme na zelených pneumatikách. To není úplně příjemné zjištění. Takže toho úvodu se brutálně bojím. No a pak bude ideální dávat si pozor na ty pneumatiky a zkusit je pošetřit natolik, abychom nemuseli stavět a přezuli rovnou potom na suché, pokud se půjde na suché a nebude stále mokrá trať, když ustane dešť. Takže no, uvidíme, takže to bude masakr, jde se na to. Here we go then, the formation lap is underway. These are wet conditions here today. Each driver will no doubt be mindful of the wet surface as they prepare to race around the track. Nikdo tam nesypnul vetky. Všichni na interkách. Tak doufejme, že se na tom bude dát jet. As the cars come back towards the grid to line up for the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium, failing that, within the points. Jde se na věc, dámy a pánové. Červená světla se rozsvěcují, budeme startovat, vše je připraveno na mokrou velkou cenu Nizozemská, je to tady závod, byl zahájen. Vyrážíme vpřed. Dobře, tam odstartoval Aston Martin za mnou, ale tam ho nepustím. Stroll s Verstappenem. Uprostřed tam je Verstappen, měl popravit si ještě Zhou a teď je to tady těsné. Nejde nic vidět. Russell s Perezem přímo přede mnou. Zhou se z toho vymanil nejlépe. Já tady mám teďka lepší výjezd než ten Mercedes. Skublo mi to s vozem. A pozici si Russell nakonec vezme zpět. Ještě tam tlačí někdo zprava. A stále se tam drží. Teď mě vyveze asi ven.
To je nějaký McLaren. Ty vole, klouže to jako prase. Peugeot, dobře, a teďka málem srážka s Russellem. Tam měli s Perezem problém a málem jsem do nich napálil. Okamžitě se přede mě chce dostat i Esteban Ocon. Před námi se vytvořila díra. Ty vole. Tady budu mít problémy. Pojďme trošku dát ten div dolů. No. Podívejte se, jak ta čelní skupinka ujíždí velice rychlým tempem. Nám mizí. Já se budu snažit držet aspoň Russella s Perezem. Ale i oni se mi vzdalují. To tempo na těch... na těchto podmínkách mají brutální, protože jim to krásně sedí a jen tak se nedostanu do nějakého smyku a podobně. Já tady s tím zápasím teda pekelně. No hlavně přežít nějak ten úvodní stint a doufejme, že se ty podmínky budou zlepšovat. Alespoň by měli podle předpovědi. Zatím to nevypadá na nějaké souboje. Za mnou Norris s Okonem, Norris se dostal před Okona. Bacha na ty obrubníky. Kloužovi normálně, ty vole. Co to je? Tak teď to vůbec, ale vůbec nemělo žádný grip v té zatáčce. Já jsem nemohl vůbec zatáčet doprava, protože při jakémkoliv pohybu volantu prostě to šlo do smyku. To byl masakr. Ťukl jsem tam bokem pneumatiky do zdi. Ty vole. Potřebujeme, aby se tam před námi trošku bojovalo, protože se tam před námi neděje vůbec nic a to je prostě špatné. Tady ta poslední zatáčka, tady ztrácím nejvíce času, tady prostě to vůbec nedrží. Ale vůbec ne. Piastri s Bottasem na čele. Zdá se, že všichni v poklidu jedou ve vláčku za sebou. Každý se snaží bojovat sám se sebou, ztratí s podmínkami a nikdo nesoupeří mezi sebou. Do 10 minut by se měl déšť vyčistit. Tak uvidíme. Přede mnou díra, teď za mnou díra. Ale ještě jsem v dosahu relativně. Žluté vlajky někde. Něco se nám děje. Je to za námi. Takže v pohodě. Asi nějaká chybička, vypadá to, že Alfa Tauri se tam vzdálila. Takže to nebude nic fatálního. Žádné odstoupení, já jsem se opticky trošku přiblížil Russellovi s Perezem. Alespoň trošičku. Že jo, stále čtvrtý. Ano, ano, snažím se používat tu baterku, kdy to je možné samozřejmě. Za těchto podmínek člověk musí dávat trošku pozor a tady chyba Russella. Bohužel jsem na ní doplatil. Stroll zatím drží skvěle tempo, ten je před Perezem. Trošku jsme se mu přiblížili, ale pořád jede velice dobře. Teď jsem nejblíž, co jsem mohl, už jsem automaticky mačkal na DRS, ale ne. Tu máme déšť, takže tady DRS nebude.
Tohle by mohl dostat Russella pod tlak, když jsem takhle blízko, ale to zase umožní Strollovi s Perezem, aby ujeli. Tady těžko někde zaútočit. To vypadalo, že to tam Russell neprojel moc dobře po tom vnitřku. Male mi to vyšlo vnějškem, ale neporaří se. Tak jsem byl malem na trávě. Dobrý je, že teď nemusím čumět za sebe moc. A u další Russellova chybka. Dešť se zmírnil, zdá se. Pojďme to zkusit. Ne, tady to ještě nebude na útok. Stroll začíná mít problémy, mi přijde. Jsme ho fakt stáhli. A máme teď lepší tempo než on. Ale nejprve se musím vypořádat s Russellem, pokud chci. Piastri vylepšuje nejrychlejší kolo závodu, stále za ním těsně Bottas. A tady zatím beze změny u nás. Ujíždíme jezdcům za námi, to je dobrá zpráva. A to je Norris. Což je ještě lepší zpráva. Tady mám zase lepší výjezd než on. A jak se takhle blízko za někým, tak mi přišlo, že mi to škublo více. Přece jenom, když tyhle pozměněné vozy po nových regulích dovolují blížší pronásledování než minulosti, tak pořád samozřejmě se nějaký ten špinavý vzduch, špatná turbulence a tak dále generuje, když to za někým těsně. O to náročnější je to za těchto podmínek. Ale už jsme pěkně sjetí. Stroll, Perez, Russell, Nuna. Teď by mohli začít vznikat nějaké souboje, já musím být opatrný. Časy se zlepšují, ale většinou to je jenom míchačka mezi Piastrym a Bottasem. Pokračujeme. Devátá pozice, deváté kolo. Teď to nebyl špatný průjezd. Vypadalo to, že budu mít lepší výjezd, ale bohužel jsem tam byl příliš rychlý. A musel jsem na poslední chvíli zpomalit, abych netrefil tu zeď. Měl jsem nejrychlejší ten poslední sektor. Mám připravené bílé pneumatiky pro případné přezvodí, protože nevím, jak by to s mediumkama bylo, ale samozřejmě bude záležet, kdy se pojede do boxu. Zatím teda bílé a v průběhu se to může změnit a tady pojďme zkusit zaútočit. Konečně ideální příležitost. Russell ještě chce zpět. Perez tady prodriftoval celou tou zatáčkou a žluté vlajky. A to je asi... To je Russell za mnou. Ty vole. Tak to jsem ho předjel asi v pravou chvíli, protože jestli by mi blafl před ksichtem takhle na vodě a já bych škubl s volantem, tak se rozsekám. Ale vypadá to, že pokračuje, to asi není nějaká porucha, ale asi dostal smyk nebo něco. Nemyslím si, že by tam byl kontakt mezi námi. Každopádně pokračují tady všichni jezdci dále. Tady trošku chyba v mém podání. A Perez je další v pořadí. Piastri opět nejrychlejší kolo. Připadá mi, že začínám zlepšovat své tempo. Zatímco v úvodu, kdy to byly takové podmínky neúplně vhodné, možná pro ty zelené pneumatiky, bylo to něco mezi, tak tam to soupeři zvládali lépe než já. Teď už, když jsou podmínky tak asi akorát na ty zelené, tak se začínám zlepšovat a mohl bych se dostat i přes Pereze. Ale... Trať nám bude schnout.
No já musím dávat pozor na pneumatiky, protože bych chtěl ideálně zůstat na trati do pitstopu. A uvidíme, kdy k tomu dojde, jestli k tomu dojde. Pořád prší ještě. Mírně, ale prší. Pořád pneumatiky v pohodě. A pořád před náma dost vozu, v těsné blízkosti relativně. Když nepočítáme ty Audiny, které tady jedou svoji ligu, tak zbytek těsně za sebou relativně. Už to drží mnohem lépe tady v téhle poslední zatáčce a pojďme s baterií zkusit se slipstreamem. Blížím se Perezovi. Na brzdy nevíde to ještě. Snaha byla. Teď možná... Tady to je trošku blbé místo na předjíždění, ale... No kámo, určitě. Tohle určitě na... suché nevypadá. Jsme teprve ve 13. kole, takže... uvidíme, kdy to uschne. To bude asi opravdu možná na bílé a na pokus dojet to až do cíle bez pitstopu potom. Ale Perezně bych řekl brzdí až trošku. Ou, ou, ou! A to je neskutečný průser, bohužel. Perez se přímo přede mnou roztočil a ztratil jsem 10-15 sekund na tu vedoucí skupinku. To je podle mě naprosto zásadní pro celý závod. Tohle je něco, co jen tak nepůjde dohnat, to je obrovská ztráta. Povedlo se mi to přežít. A vyhnout se mu nějak, aniž by ho trefil a poškodil se. Ale dojeli nás všichni za námi, celý ten náskok, co jsme si pracně budovali, 14 kol, postupně kolo po kolu. Díky Pereze a jeho chybě je teď v háji. Naopak jezdci před námi získali drahocenný náskok. Teď budu pod palbou útoku jezdců za mnou. To je v prdeli, zatracený Perez. Ale můžu být naštvaný na sebe. Měl jsem rychlejší tempo. Kdyby se mi ho podařilo předjet dříve, tak se k tomu nepřichomítnu. Pojďme zkusit ujet. Už to vypadá, že přestává pršet úplně. Zkusím jim zdrhnout, než bude povoleno DRS-ko. Tempo jsem měl dobré. Nejrychlejší kolo. Zabral jsem. Poodjel jsem lehce. 7/10 jsem stáhl na Strola. Což je málo samozřejmě. Ale... kapka po kapce, uvidíme. Zatím to stále nevypadá na nějaké suché pneumatiky. Já už tady driftuju těma zatáčkama některýma. Prostě... člověk do toho jede jak v rally bokem. A zadek plave. Pojďme. Valtteri Bottas mi krade nejrychlejší kolo. Časy půjdou postupně dolů. Tak, jak jste slyšeli,
A tím ještě to stále je na interky. Ještě nám to neschne úplně. A čím déle zůstaneme na trati, tím víc je třeba přemýšlet nad tím, co potom nazout. A 33% teďka ty pneumatiky, já myslím, že by měly vydržet do přezutí na suché. Ale už jsme zažili v minulosti někdy závody, kdy mělo, kdy přestalo pršet. A mělo se během pár kol potom přezouvat na suché, ale do konce závodu se zůstalo na přechodných a trať neschla. Teď nevím, jestli to bylo ve starších dílech, nebo jestli i z F1.22. Tak uvidíme. Měli bychom to postupně vyjezdit, když nebude pršet a další voda nebude přibývat. OK. Mám mu věřit, on říká, že podmínky jsou hraniční, ale že kdyby to bylo na něm, tak by zajel přezout na suché. Já se bojím, že to udělám a že budem v prdeli. Ano. Jednak už odcházejí tyhle pneumatiky a jednak už trať začíná trošku schnout. Takže to teď bude totální hardcore. To teď je zase ideální prostředí pro soupeře, kteří teď budou rychlejší než já. Musím to přežít a co ten pit stop? Ty vole, nevím. Nevím. Možná sledovat Audiny, co budou dělat. Zůstávají na trati, ne-li do boxu. Ještě kolo, možná. Já se bojím, že přezudu, vyjedu a budu v háji. To už bude na žluté, možná červené. Žluté budou asi jistější. 23. kolo. A už tu máme první pitstopy, Teďka pojedou do boxu všichni, bohužel to vyšlo takto blbě. Já jsem doufal, že třeba jezdci zepředu projedou. A já už třeba nazvuju suché. A... oh, boxe je můj týmový kolega. Musíme na double pit stop. Pojďme, trošku jsem ztratil. Ale stejně tam... ty vole, hoši, proč to nebylo připravené? Když jsem to měl nahlášené dostatečně dopředu, ten pit stop. To není dobrá zpráva, to není vůbec dobrá zpráva. No, hlavně jestli to půjde vůbec řídit. Ty vole, já se bojím to klouže. Ty vole. Tak tady mě zadupou do prachu. Klouže to jako svině. Jsou tam... ty vole! To vůbec nedrží, samozřejmě mě, jim to drží úplně krásně, podívejte se. Na ten Red Bull za mnou, ten jede třikrát rychleji. Ty vole, tak ti, co zůstali na trati, no nevím, těžko říct. Já teď nevím. Perez má za mnou suché. Teďka, bohužel na těch suchých jsme vůbec nic nezískali. Vůči těm, kteří jeli do boxu okolo později. Ale doufám, že se to rapidně bude zlepšovat. Ale teď se budu propadat postupně za ty jezdce, co jsou za mnou těsně. Já jsem slyšel ránu, to je, kdyby ten Red Bull možná napálil do bariéry. Každý pohlídám vnitřek. Vyjíždí tam někdo z boxu. Těžko říct, kdo to je.
asi někdo, kdo získal na tom pozdním pitstopu, je to Schwarzman, který se probojoval kupředu a získal několik pozic. Já jsem se naopak propadl, jsem ale na bodech ještě zatím, ale řídí se to strašně špatně. Je to bez gripu, vůbec to nedrží, zatímco ostatní jedou jako na kolejích. To jsou ty přechodné podmínky, kdy AIčka prostě nemají žádný problém, než to pro vás je to kurevsky obtížné s prominutím. A ještě tam byl někdo mimo boxy, to je Stroll, který zůstává na trati nejdéle. Tak uvidíme, kde ten se vynoří. Teď máme ale zelené sektory, takže i když to klouže, tak už jakoby ten čas je rychlejší. Teď je se s tím třeba prostě jenom poprat. No jak vidíte, jezdci přede mnou ujíždějí, bohužel to vypadá, že spousta jezdců na zula už červené. Já jsem to nechtěl riskovat. Nevěděl jsem, kolik ty červené tady vydrží. Takže to je druhý problém. Ty vole, aspoň Schwarzmana musím předjet, to není možné. Audiny si udrželi vedení, Audiny mají rozdělené pneumatiky, tak to je zajímavé. A Schwarzman ujíždí. 10 kol do cíle. Snad udržím aspoň bodík. No a teď se dívám, že se extrémně propadl i Zhou, který byl kolem 3. 4. místa a teď je 6. Takže tohle je tragédie pro Ferrari další. Perez bude co nevidět přede mě. Už se jede trošku lépe, ale pořád to tak plave strašně. A jsem za Schwarzmanem. Tak uvidíme. Potom je tam velká díra, už chtělo by to safety car. Chtělo by to safety car. Nechce se nikomu odpadnout, odstavit to na trati a safety car, jak co? Že má taky žluté jako já. Tady jediná šance je, že v závěru budou mít těté pneumatiky a budeme mít vůčním výhodu. Jsme na 8%, ale takže nevím, nevím. Teď jsem ale blízko. Mohl bych se pokusit o nějaký útok. Teď jsem riskl tu baterii tady dát trošku dříve. Teď už je to dost suché na to, aby vás to tam podrželo, přebírám nejrychlejší kolo. A útok se nezdaří, bohužel. Latifi nám odstupuje ze závodu, safety car prosím. Nebude, zdá se. Tady jsou žluté vlajky, tady se nedá předjíždět. Musel jsem zvolnit. Ale tlačím na Schwarzmana. Už jde RS-ko. A tady je to strašně krátké. To bylo na milimetry. Málem kontakt. Ubrzdil jsem to na poslední chvíli. Teďka mi to ale asi vrátí, ale teď bude mít plné ruce práce s Red Bullem za ním. Toho bych mohl využít. Bacha, to DRS-ko je silné. Schwarzman útočí, mám vnitřek. Já jsem se vyhýbal. Celým tělem jsem mu uhýbal s tím slipstreamem. Pojďme jim ujet, pojďme jim ujet. Schwarzman, betonuj to. No a přede mnou obrovská propast. Teď se nestihnu podívat, jak velká. Ani na minimapku se teď nestihnu podívat. Tohle trať je úplný masakr. Vyžaduje maximální soustředění. A bohužel Red Bull je před Schwarzmanem. Nestihl jsem ujet. Audiny navyšují nejrychlejší časy. 5 vteřin ztrácím na Norise.
Tak uvidíme, jaké teď bude tempo. Ještě to není pořád jakoby suché úplně, jede se na tom tak zvláštně. Prostě to tak plave jakoby. Jen necítíte ten grip, ale jako drží to jak tak. Dámy a pánové, ona by ještě ta žlutá sada mohla být nakonec dobrá volba, já už jsem kolem 20% opotřebení. Oni už budou mít teď tak kolem 40 a to máme ještě dost kol do cíle. Já myslím, že v závěru by mohli mít problém. Tlačím teď jak můžu, trošku riskuju, ale nic jiného mi nezbývá. Pomohlo mi to dostat se z DRSka těm dvou. A trošku jsem se přiblížil Norrisovi, ale... pořád jsem tam nějaký ten driftík ještě. Ale taky bych to neměl úplně přepísknout s těma pneumatikama. Ty vole! A další smíček. Ale už vidím Norrise před sebou a když ho vidíte před sebou, tak to je hnedka cíl, na který se můžete zamířit. A to se vždycky jede mnohem lépe, než když s někým nalepeným na zadku, anebo když jedete sám. Pojďme, pojďme, pojďme. Pojďme z toho ještě vytěžit, co půjde. Mám tady někdo pomalu jedoucí. A to je okolo jedoucí Schumacher. Ty vole, teď mě tady nebude mít kde uhnout. Ztratím tady hromadu drahocenného času. O, pěkně šumí, výborně, tak to udělal skvěle. Norris je nedostřel, ale bohužel to utíká strašně rychle, už je 34. kolo. To je neuvěřitelné. Tempo pořád dobré. Pneumatiky pořád dobré. Tlačím co jen můžu a to už by mohlo být i DRSko možná. Bacha tady na ten obrubník. Ježdím, mám ten baterii, co to šlo. Už jsem skoro na mizině. Bota zvede. Další dobré kolo. Tlačím. Jak blázen riskuju, myslím si, že... nemám co ztratit. Kdybych udělal chybu a přišel o bod 2. Tak budiš. Ale pojďme zkusit nějaké body získat. Tady to nejde. Jedna věc je dojet, druhá věc je předjet. A i když tam je několik jezdců ještě relativně kousek před námi, tak už nebude dost času. Protože nejprve budu muset předjet Norrise, teď to chce dobrý výjezd. Baterie DRSko, pojďme. Bohužel musím zleva, to je špatné. Ale pak tam budu mít vnitřek, pokud to tam udržím. Vytlačil mě trošku, ale vlezli jsme se tu. Před náma tam bojují, budou se brzdit, ještě uvidíme, ještě to není ztraceno. Modré vlajky. Nevím pro koho. Asi pro Schumachera za mnou. A vyjíždíme do posledního kola velké ceny Nizozemska. Útok Norrise. Nevyšel. A nebo tam je možná někdo okolo přede mnou. Pravděpodobně ano. Russell je další v pořadí o nějaké 3-4 vteřiny, takže toto je určitě okolista. Byl spocený, jsem až na prdeli, tlačil jsem teď jako ďábel. Ty vole! A teď jsem málem dotlačil. Brutální smyk. A vítězem se stává Valtteri Bottas, který se potom je dostal do čela pit stopy. Jak jeden z dvojice Audin musel zajet dříve jeden později. Tím, jak byli těsně za sebou. Ale jistý si nejsem. Pouze jediný odpadlý Latifi a... Joe. Pátá příčka, Stroll, ty vole, čtvrtý. Tak to je fantastický výkon jestli Aston Martinu a... yes. Udržel jsem toho Norrise. Tohle bylo realisticky asi jediné možné místo.
No, přišli jsme zásluhou Pereze v podstatě možná o bednu. Minimálně si myslím, že kolem čtvrtého místa to mohlo být, protože jo, my už jsme tam byli za tou skupinkou celou od třetího místa dále. A tím, jak se tam Perez přede mnou roztočil a neměl jsem se mu tam kde vyhnout a měl jsem co dělat, aby se nerozsekal o něj, tak jsme tam ztratili, já nevím, 10-15 vteřin na ně, vytvořila se tam díra, která prostě se nepodařila za celý závod už potom stáhnout. Takže nebýt Perezovy chyby, klidně to mohlo být o x pozic lepší. Ale na kdyby se nehraje, aspoň nějaké body se z toho dokázalo vytěžit a teď nám v podstatě možná Bottas s Piastrym trošku pomůžou, ale pokud si udrží tuhle výkonnost i do dalších tratí a nebylo to jenom, že jim to tady nějak sedlo prostě, tak se i oni začnou dost plhat tím pořadím vzhůru a začne to být trošku pruser. Uvidíme, fuj, šílený závod. Na bedně bohužel i Max není asi spokojený. Doma by chtěl vyhrát, ale cenné body pro něj. No a tady ještě finální výsledky. Bodík navíc za nejrychlejší kolo, tam jsem z toho vyždímal, co se dalo. Stroll, ty vole, 12 bodů, masakr. A Norris, Perez ještě na bodech, Schwarzmanovi to nakonec nevyšlo. A Latifi jediný závod nedokončil, několik jezdců tam stavělo ty první pitstopy, co tam byly. Tak to nepřezouvali na suché, ale těch pár jezdců přezulo ještě na intermediates a pak přezouvali znova na suché, takže proto i byli okolo zpátky a dojížděli jsme je tam potom. Tak se pojďme podívat na průběžné pořadí. Max Verstappen si upevňuje vedení a poutekl nám trošičku, já jsem stále třetí, Leclerc za mnou, Zhou o 3 body za Tiktumem, Piastri se dostává kupředu, Bottas zůstává 11. Stroll se teď posouvá, no a zde zbytek a v poháru konstruktérů se vracíme před McLaren, ale Red Bull nás teď posekal, 37 bodů ztráty, Aston šel vzhůru, Audina šla vzhůru, tak uvidíme, co další závody. A blíží se nám konec evropské části, což je vždycky smutné pro mě trošku, mám ty evropské tratě asi nejraději, ale uvidíme. Teď se loučím, děkuji vám za pozornost, pro dnešek to bylo vše, hoďte like, pokud se vám video líbilo a uvidíme se zase příště, na viděnou, naslyšenou.